Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a vyšel nám nový updatíček Mad City. Ano, máme tady season 5, neboli sezónu 5, máme tady nový VIP skiny, máme tady zdarma domeček, super, plus jeden malinkatý apartmánek, je tady skovaná někde, tajemná úplně zbraň a máme tady autíčko s nitrem. Tak jo, tak si to půjdeme dneska všechno ukázat. Tut. Dobrý den, pane, potřeba malé nejdřív utejít se z tohle jailu, z tohle vězení, máme nějakou novou, nejsou to i nový kombinézy? Nejsou přeskinovaný? Ty jo, mně připadá, že takovýhle hezký, jakoby barevný nebyly. Super, našli jsme pro vás, což je na pohodu, to bychom hnedka mohli využít. Jinak myslím si, že nám asi skončil boss, bossíček už tady asi nebude, takže kdo jste nezískal průhledný auto, máte spůlu, už ho nikdy nezískáte. Já ho naštěstí mám, ale je to průhledný auto, já mám ještě ty lítací věci prostě, no, takže byl bych rád, kdyby příští boss byl s nějakou lítací věc. Jdeme tady dolů. Čau, kámo! Proč ten vrtulník se netočí? Ty jsi tady na mě čekal, lupaná sněhulák. Tak tohle to bylo hodně hustý. Tady jsme viděli zrovna nejlepšího pilota prostě vrtulníku, co existuje. No nic, Star Wars autíčko je tady. A letíme jen tak na zák. Sorry. Prostě on se zastavil ve vzduchu a jsem prostě rozplákal jako blázen. Tě. Neuvěřitelný. Tak jo, já si doletím do basecamp, tam se převlíkneme, aby jsme mohli si ukázat další věci. Doletíme si pro autíčko zadarmo, ukážeme si, kde je tady volný apartmánek. Měl se nastěhujeme. A možná tam dojedeme tím průhledným autíčkem, který už nikdo nemá, protože jsem to dokázal asi jenom já. Protože ostatní jsou tady noobové na této české scéně. Vítejte, pane Tno, v kriminální base. Ta kriminální base, chtěl jsem říct, že má jinačí grafiku, protože se mi to zdálo z vejška, když je to úplně červený. Tady z nich drtí hrozně moc hudbu, ale úplně šíleně prostě. No nic, převlíkneme se, neprůstřelná vestička. Aby jsme dostali secret zbraň, potřebujeme na tohleto granáteček. A já se mu ještě nějakou normální zbraničku. AKáčko mi dej. Já jsem dělal AKáčko, ne? Bumbovací brokovnici. Prosím, dejte mi tyky AK. Ježišmarja, co to tady je za klauni prostě. Rychle pryč tady odsaď. No nic, spamneme si autíčko. Tak, teďka ona jí kde je. Ona je tak dobrý, že je prostě ten neviditelný úplně, že je úplně neviditelný. Tak lidi, už jsem ho konečně našel, ona je tak neviditelný, že ho prostě nevidíte. A máme tady krásný nitro. Ale pane Tno, máte nejlepší neviditelný auto, co prostě existuje. Tak, máme tady nový apartmánky. Tady si někdo koupil u kasína, koukám jeden. Tohle ten je myslím za 100 000. Doufám, že to auto najdu. Dobře, asi už ne, ale to úplně v pohodě. Za kolik je tohleto? 100 000, což je, jo, na pohodu, měl bych na něj, ale proč? Proč se ho kupovat, když tady zadarmo? Tak, teď mi řekni, kde je moje neviditelné auto. Já si vezmu asi už normální, prostě tady brzy neviditelným autem, protože ho nevidím. Já sám o sobě ho nevidím. Aspoň tomu člověkovi, který ho má, by se mohlo ukazovat jako třeba obrys, jo? Tak, letíme. Letíme si zkusit získat jednu zásadní věc, kterou potřebujeme, která se nachází tady v Central Parku. A je tady pár bláznů, co tady bude házet. A potřebujeme, aby nám vypadl takový krystálek a když se nám to povede, tak budeme mít přístup k tajný zbrani. Takže já tady jdu chvilku házet, pokud se to neobjeví. Je to hodně random, kdy to vypadne prostě, no tak budem doufat, že nám to padne co nejrychlejc. Tak, nehodil jsem tam tu lavičku, hodil, dobře, vymyslel jsem si to. Půjdu asi trošku odstoupím, protože už mě to tady trošku opražuje. Už mi to stříká do obliče střepiny. Prostě to není nic příjemného, když máte plnou hlavu střepin. Prostě. Tak pojď, už mi to dej. Ale je tady nějaký nový nápis, to jsem si nikdy nevšiml. A je tady! To je přesně to, co hledáme. Díky, take crystal, díky. Tak, já si spawnu autíčko zase naše letací ze Star Wars, dude. Hop. A teďka musíme doletět do toho, kde se vykrádají diamanty. Tak, než se nám otevře klenotnictví, na který tady musíme počkat, aby jsme tam mohli umístit ten krystal a vzít si tu tajnou zbraň, tak si doletíme podívat, kde je autíčko úplně zadarmo. Vypadá docela hezky, takový krásný žlučonký, tadyhle už ho vidíte. Tak, a tady vyskočíme na paragána zase. Bác. A tady je nové auto zadarmo. Wow, vypadá hodně dobře.
Líbí se mi. Líbí se mi ten starý takový z leta. Jak se můžete všechno vidět za úplně za nula penízků. Ok, já si ho jdu koupit. Tak, chcete si koupit videu? Je, chceme. Já jsem to zrušil. Ano, chceme si ho koupit ještě jedno, ano. A je naše! Takže do něj můžeme rovnou nasednout. Yes! Wow! Plus tady jsou samozřejmě další nový autíčka, ty jsou tadyhle zaparkovaný u přistávací ramve, co je to tamhle to zelený, he? Celkem mě zajímá, co je tamhle to zelený, zkusím tam doskočit. Viděli jste to na té přistávací ramve? Takový to zelený? Leeeč! Dobrý. Jo, on je tadyhle dobrý, v pohodě, neutopili jsme se. Co je to zelený? Tak to se mi asi zdálo, tam nic zelenýho není. No nic, vezmeme si naší neviditelnou káru, projedeme se tady na pána opět. Tak, teď mi řekni, kde je, ale... Halo, halo, tady. Tady, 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 tady. Halmí. Tak, akorát nevidím, kudy jedu, takže doufám, že se nerozsekám na hadry, dobrý. A tady si můžete všimnout, tady jsou nový autíčka prostě. Máme tady nějaký pluk, já mi přijde úplně zbytečný. Tady to nevypadá špatně, ale jako... Vystačíme si s eventovejma věcma, nebo prostě s věcma úplně zadarmo, nepotřebujeme zase mít extrémy všechno. Tak, přibyla nám tady nová cesta, jestli se pamatuje, tak tady bouchla ta nukleární nesmysl. Bych zatím mohl dojet do toho apartmánu si ho koupit, ten je zadarmo, abychom se tam podívali. Dobrý den, pane Sněhuláku. Pěkně se to tady proháním, pěkně. Tak jo lidi, blížíme se pomalu a jistě k domečku, který je úplně zadarmo. Je tadyhle u týhletý jakoby hlavní 3D, tamhle se opravuje, tamhle je základnička. Dobrý den, pane Sněhuláku, vy už tady bydlíte? Ne, vy tady ještě nebydlíte. Tady bydlí pan Tno jenom. Tak, dobrý den. Basic home, ano, chceme basic home. Ano, chceme ho koupit za 0 cash, ano, 100%. Tak jo, jdeme se podívat dovnitř. Nastěhujeme se tam. Ó, dobrý den. Jste tady dobrý, prostě můžete si tady vybavit, kdo jste nějaký hraštičkové, tady by mohla být docela, nevím, asi záchod a koupelna by se tady jako mohlo hodit, no tadyhle to vyvýšený, takže asi nějaká postýlka, telky a tak, jestli to samozřejmě můžete všechno zeditovat, stojí to penízky, takže jo, kdo prostě má dost penízku a chce si trošku vyhrát, tak může. Co bych tam hodil záchod, teda bychom tady měli, dáme sem a sem, tady koupelna, nevidíte tady koupelnu, tadyhle záchod, viděl jsem záchod tady. Tak, kolik stojí záchod vůbec? Tyjo, 5000. Tohle to vypadá hezky, ten future toilet, ale to se mi líbí. Dáme sem tohle ten sprchový kout. Sprchový kout, prostě, jo, máme ho koupený, dali jsme ho úplně na nic, ale nevadí, můžeme si ho normálně movenout, šoupnout. Pojď sem, pojď sem. Můžeme se normálně moveovat, šoupovat, hrát si s tím prostě. Krát, miluji vždycky tyhle ty šoupací, movovací hry. Tak, dáme si ho sem. Zarotejujeme si ho. Kde je vles? Tady asi vles to vyberá. No a cajk, ne? Tak díky, tohle nechci už vidět. A tohle taky nechci vidět. Stop editing, uka. Je se tam vlejst? No, jde. Ale není tady... Jo, tady asi je páčka, která nefunguje, dobře. Tak jo, pádím do toho klenotnictví, že tam potřebujeme umístit ten krystal, už je klenotnictví otevřený. Je, super, máme otevřený klenotnictví. Pamneme si rychle autíčko. Pádíme tam, myslím, že už tam bude narváno. Tak, klenotnictví je krásně před námi. Říkám, že tam je asi už narváno, to nevadí, že už to tady zvoní. Čau lidi, nějaký kámo tady je. A mě se teďka nezabít. Opatrně, nezabít se. Tak, na rychlovku, dolů. Jsme tady, dobrý. Čau lidi, co tady kradete? Vy si nejdete pro zbraň? Vy tady chcete jenom krát, co? Tak jo lidi, jsou to tyhle ty dvířka. Tyhle ty. Unlock. Ohoho, a je tady, máme Frosty zbraň, hohoho, krásně, kámo, fakt to tady nevykrádej tolik, ty máš dost peněz, já vím, že si chceš koupit, nějaký apartmán ještě, že jo, no nic, já jdu do exitu, ale nočko přijď do vězení, jo, jasně, můžeme tam přijít, není problém, lidi, jak já tady lítám, tak koukám, že jsou tady docela pěkně vyhlížející skokánky, tak ty bychom se taky mohli ještě na konci videa dát. Já se jinak rozednilo, tak já zkusím doletět tady k policejní stanici. Doufám, že tam bude nějaký pold, aby jsme něm mohli vyzkoušet tu naši krásnou mrazilku. Tadyhle, tadyhle nějaký, dobrý. Vyskakujem. Pane policajt, pojďte sem. Tak, takže takhle to mrazí. Docela nic moc. To ubírá hodně málo teda, po čtyřech to ubírá jenom. Zmrazí ho to vůbec? Kámo, buzně dovnitř, to potřebuji tě tady zmrazit. Jo, zabili jsme ho. Po čtyřech to ubírá, jako. No. Ta zbraň nevypadá, že je nejlepší teda.
To jsem ještě jednou kámo, no asi už jsem nechce jít. No nic, já si spavnu naše neviditelné auto a viděl jsem tam pár krásných skokánků a to bych si nakonec chtěl dát, tak doufám, že ho zase najdu. Prosím, tady je. Tady je naše auto, já potřebuji být jako řidič, ale. Halo? Tady. To mě hrozně baví. No, sedím jako pasažér, to vypadá dobře. Ender pasažér. Já to potřebuji řidič, pane bože, lidi. Tak, super. Jako fakt, jak říkám, auto dobrý, tyjo. Pojď se, chceš jít se mnou, holko? Pojď, já tě svezu. Nechceš? Dobře. A já jsem tamhle někde viděl ten skokánek. Tamhle. Tak ten si na konci skočí, že jsem na to zvědav. Ale zde jde nezabít, se mi nerozbije auto. Tak, dobrý. Pořádně to tam naperu s turbem. Ježiš, tady to klouže. To klouže mega, mega blázní mě to klouže úplně. Já se tam netrefím, lidi. Pane, to radši vyskočit z toho vašeho bláznivýho auta. No nic lidi, tak jo, tohle by bylo k tomu updateíčku. Tady mě krásně vidíte s tou zbraní, jakoby. No, samozřejmě já budu rád, mě nedobíráte, když tam hodíte nějaký odběr, lajčík a my se zase někdy uvidíme příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čau lidi, ahoj. A řekněte mi, kde mám tady auto, prosím vás. Najdu ho tady někde, halo, kde je auto? Škoda, že to líp neskáče, to skáče dost divně, ta zbraně úplně na nic, fakt si ji nekupujte, fakt je na nic, ani zadarmo není dobrá.